Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Na túru do Olší. Na Pernštejnsko jsme si už jeden výlet udělali a dneska vyzkoušíme další stras, kterou si pro nás připravil mikroregion v rámci projektu Vyšlápněte si k nám. A tak si vyšlápneme na túru do Olší. Půjdeme hlavně přírodou, takže nabalit turistické svačinky a jdeme na to. Čeká nás 13 kilometrů, ale pěkně náročným terénem. Předem si pořádně prostudujte trasu a vezměte si pořádnou mapu. Vyplatí se také zajet do Nedvědice, do Tycka pro průvodce přímo s názvem Vyšlápněte si k nám. Po cestě bedlivě sledujte naučné tabule. Takže z Olší jdeme na Drahonín, pak přes Chocholy na hrad Košíkov. Seběhneme k Šafránkovu mlýnu, proti proudu řeky po Červené dojdeme až do Trenkovy Rokle, pak se vyšplháme zpět k Drahonínu a kolem bývalých uranových dolů se ještě půjdeme rozhlédnout z vrcholu Stráž. Uf, tak startujem. O Olší se poprvé v kronikách píše už ve 12. století a jádro tohodle kostela je už z 15. století. Jak vidíte, už na první pohled má trošku pevnostní ráz, tak se jdeme podívat dovnitř. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady proto, abyste mi povyprávěl něco o historii tohoto kostelíčku. První zmínka je z roku 1252, kdy daroval jeden pán z Bukovy 5 lánů polí kostelu. Já jsem slyšela, že vlastně fungoval trošku i jako pevnost. Jde to tady nějak poznat dneska? No, je, když se podíváte tady na ty okýnka, oni jsou už upravený, ale zevnitř vypadají jako střílny. A já jsem si také všimla, že nahoře je dvojitý kříž, to je tam proč? No, ono ty dvojitý kříže se dávaly tam, kde procházeli Cyril a Metoděj. Je možný, že začátky tohoto kostela už jsou z této doby. Uvnitř si všimněte hlavně krásných oltářků. Tohle je oltář zasvěcený svatému Jiří. Toto je oltář svaté Barbory. Nad ním je soška Panny Marie Lurdské. Tohle je oltář svaté Anny. Je krásně ozdoben ornamentem vyřezávaný ze dřeva. Mše se tu koná každý týden v neděli. Třeba půjdete zrovna kolem. Jakoby se tady zastavil čas, kolem JZD Olší se vydejte dál směrem na Drahonín a pozor, dodržujte přiměřenou rychlost, abyste náhodou nedostali smyk. No a taky, abyste se mohli kochat. Je tu opravdu nádherná příroda. Ve všech obcích mikroregionu Pernštejnsko najdete takovéto naučné cedule a mapy. Kompletního průvodce si můžete vyzvednout v Nedvědici. My jsme se teď z Olší vydali po růžové cyklostezce a za chviličku se napojíme na žlutou turistickou trasu. Vyrážíme na hrad Košíkov. Za námi je Drahonín a tady si všimněte, toto je Madronův statek, dobrý orientační bod. Tady si můžeme všimnout krásných božích muk, opět z místního mramoru a vydáváme se dál po krásné polní stezce. To jo, zhluboka dýchat, tady je to relax, kdekoliv se zastavíte. Teda aspoň zatím, ta pravá turistika nás teprve čeká. Právě se nacházíme na strašidelném místě. Když drahonínské děti zlobí, tak na ně chodí čerti hned ze dvou stran. Buď o Šafránkového, anebo odsud, z Habrové doliny. Ale pozor, tihleti čerti, ti jsou hodně zlí a děcka pak prý vždycky skončí v rybníce. Už se bojím. Dávejte pozor na orientační body. Tady je posed a u něho se vydáváme doprava úplně do lesa. A oči na šťopky, zvlášť pokud ve vás plane houbařská vášeň. Zdejší lesy jsou opravdu jako atlas hub. Na výlet na Pernštejnsko si rozhodně nezapomeňte nožík, protože tady je to pravák na každém kroku. To je krasavec. Můžeš hříbky, bedle, babky
Ale před tímhletím drž se zpátky. Mezi houbařením si uděláme malinkou pauzičku, protože už se nám blíží zříceně na hradu Košíkov. Kastle! Trocha adrenalinu a jsme tam. A tady je nějaká listina. Pergamen. Je tady psáno, že hrad Košíkov byl poprvé vzpomenut v roce 1437 a už v roce 1482 je uváděn jako pustý. Zničili ho uherské války, které vedli čeští králové s Matyášem Korvínem a byl součástí obranné linie kolem řeky Loučky společně s dalšíma dvěma hradama. Jdeme je vypátrat. Už slyším dole hučet řeku. Hrad Rysov a hrad Víckov stávaly tamhle na protějším ostrohu. Víckov je sice dneska ještě trošku rozpoznatelný, ale je na soukromém pozemku. Tady na Košíkově si můžeme všimnout zbytků hranolové věže, také hradeb a také příkopů. Tak jdem to tady ještě trošku prozkoumat. Ty košíky bych tam nenechával, ty budou plný, než z lesa vylezeš. To se vsaď. Stačila hodinka houbaření a vypadám, jako kdybych byla nakupovat v supermarketu. Nabídka je široká. Bedle, praváky, babky, ryžce, modráky, kozáci. No to bude prostě obrovská smaženica. To, abys pozvala klub českých turistů. Jinak se to nesní. Tady už jsme pár metrů od Šafránkova mlýna. My se vydáváme dál po červené značce na Trenskovu Rokli a tady se můžete podívat na nádhernou řeku. Na jaře tady jezdí hodně vodáků. Dal bych Trencle za to, že ta Rokle není Trenskova, ale Trenkova. No co nám to sem připlulo? Kompletní vodácká výbava. Tak zkusíme vodu. Ale nic si z toho nedělej. Na jaře se tu prý cvakne i statečnej a zkušenej vodák. A teď pěkně posouši proti proudu řeky. Nemáme kam zabloudit, vede tu pěkná cesta. A společně se vydáme na místo, které mnohdy neznají ani zdejší rodáci. Držte se vpravo u mlýnského náhonu. Tady už jsme u Čertova kamene a k tomu se samozřejmě váže další lidová povídačka. Prý se měl čert sagit s minářem ze Skrý, že celou vesnici vynese na rovinu. Nosil celou noc, no ale nestihl to do východu slunka. A tak poslední kámen upustil tady a tamhle nahoře, pod tou rostlinou, je vidět otisk Čertova palce. Nádherné údolí skrývá hodně zajímavých příběhů, které ani v průvodci nenajdete. Chce to prostě dobré zdroje. Až překročíte potůček, tak na chvilinku odbočte doprava, je to asi 10 metrů a najdete tady bezvadnou studánku na občerstvení. Voda v lese je voda v lese. V těchto místech stávaly sokolské chaty. Za minulého režimu ale všechny zhořely, protože je prý údajně zapálila STB. Každá hlubina v řece má svůj název a tahle ta se jmenuje Uchocholáče. Má jméno podle pasáčka, který usnul na tomhletom kameni a když spal, tak se svalil do vody. Bohužel se utopil.
I když je tady docela náročný terén, tak vám to bohatě vynahradí krásný čerstvý vzduch. Tady už vidíme první trampské plácky. Takových tady kolem řeky byly původně desítky. Tady u moderního srubu pomalu začíná Trenskova rokle těmito skalami. Není to nádhera, ale to nejkrásnější, co tady je, to nás teprve čeká. Já si myslím, že je to Trenskova rokle a basta. Sestup k Trenskově rokli je jen pro ty, kteří si fyzicky troufají. Dodržujte pravidlo držet se třemi body. Trenskova rokle. Dobrý den, no to mám zrovna štěstí, že jsem potkala tady trampa. Poslouchejte, vy to určitě budete vidět, protože vy jste tady jako doma. Proč se to tady jmenuje Trenskova rokle? Trenskova. To proto, že je to takové romantické místo a ti lidi, když hledali, ti, co to vymysleli, to už musí být opravdu staré. Aspoň, myslím si, kolem roku 1900 už se o tom takhle tady mluvilo, ale souvislost s tím Trenskem to nemá, ale nicméně byla to romantická postava, toto je romantické místo, tak se to k tomu takhle jaksi hodilo. Když už jsme u té romantiky a vy tady máte tu kytaru, nezahrál byste mi nějakou vaši oblíbenou? Já mám rád písničku, kterou slova její udělal nějaký Blahoš Burger. 85 roku je mu dneska a mám mu rád, protože vypráví o lidských snech a jak se vyplňují, jak se naplňují, vyplňují a jak potom člověk musí snít zase dál. Vždycky jsem si přál, co bych za to dal, od rána do noci krávy na pastviny hnát. Jen jsem o tom snil, jak zavreší cíl. No jo, stará dobrá usárna, ta potěší každý trampský srdíčko. Já kaubojem chci se stát, já ten job budu mít rád. No to museli být časy, teda já si to vůbec nepamatuju. Jak to tenkrát tady třeba chodilo? Toto je jedna ze třech řek, které byly na Brněnsku velmi slavný, je to řeka Bobrůvka. A tady vlastně ty trampy si ho oblíbili hlavně pro tu přírodu, pro krásnou vodu. No a já už to tady znám, ty místa 50 roků tady vlastně s tou přírodou žiju. Jak vlastně vypadá trampský život? Tehdy to bylo plný tady trampských osad, tady byly na každém hezkém plácku, podél řeky si vytvořila vždycky nějaká trampská osada svůj flek, říkalo se tam na osadu, jezdili tam z jara na podzim, jezdilo se i v zimě v té době. No bylo to prostě tady, byly to krásné časy a už se nám nevrátí, protože nás už nikdo nehoní a když nás honili, tak to bylo moc hezký a romantický. Dneska je velká svoboda, už je to zase jinde všechno. Ale je to hezký vzpomínání. Prý jsou ty chvíle nám tolik milé, kdy trampovat si směl, kdy byl si mladý a s kamarády dělal si, co jsi chtěl. Lidé se mračí, prý svazárm stačí, ať nejezdíme už ven. Barona Trenska prý odhalil děda Večeřůj z Drahonína a to, když jsem šel do rokle sbírat tyto rostlinky, to je osládeř, ta má sladký kořen a on to dával do čaje. Prý tady odhalil vojáky a baron Trenk se mu prý i osobně představil, ale je to lidská povídačka. V některých chalupách v Drahoníně prý mají do dneška historické peníze. No a nebo jsou to prostě povídačky, ale pěkné. Toto je bývalá trampská chata, dneska už bohužel není volně přístupná, dřív se jí přezdívalo Orlí hnízdo. A není divu, výhledy jsou odsud famózní. Tak jestli jsem říkala, že sestup do Trenskovy rokle je náročný, tak výstup zpátky na turistickou značku, ten vyloženě zvládám jenom po čtyřech. Je tady sice krásně, ale opravdu velká fyzická námaha. Odměnou pro všechny, kteří zdolají toto pekelně hluboké údolí, jsou tyto nádherné rozhledy. Jsou tady totiž opravdu krásné borové lesy a to se málo kde vidí. Vždy trampování je skryto v srdcích, navzdory proti všem, navzdory času, době i zlobě, věrnímu zůstanem.
Za Drahonínem se vydáváme zpět na Olší a po pravé straně si všimněte malé plechové budovy. Když sem zabočíte, budete na místě bývalých uranových dolů. Toto je šachta Drahonín, která byla vyhloubena od roku 61 a těžilo se zde do roku 89. Uh-huh. A kolik se toho teda třeba vytěžilo a jak se to vlastně dělalo, jak to vypadá takovej uran? Takže tato jáma je hluboká 500 metrů, z ní potom jsou ražena patra po 50 metrech a v podstatě potom ještě se zjistilo, že zásoby sahají hloub do podzemí, takže byla vyhloubena slepá jáma, která je až do hloubky 850 metrů. Celkem bylo na tomto ložisku Drahonína Olší vyraženo 177 km chodeb, 49 km komínů a celkem bylo vytěženo 2 600 000 tun té zeminy, v které je obsažen uran. A zhruba z jedné tuny toho uranové rudy se dostal 1 kg toho finálního produktu, který je potom přepracován do jaderných elektráren. Teď se nacházíme ve štole, která byla vyražena k větracímu komínu z třetího patra, která je v současné době zatopená. Tato štola je dlouhá 90 metrů, je vystužena železnou TH výstuží a plní tím plechem. A odsud je čerpána voda z důlního prostředí do naší dekontaminační stanice, kde je potom dále zpracovávána, což si ukážeme za chvíli. Takovej opuštěný důl totiž není žádná sranda. Musí se znovu osázet vhodnými stromky a voda ze zatopených dolů se odsává, čistí a vrací zpátky do oběhu. K tomu slouží speciální filtry. Zde přes Ionexové kolony je to takové speciální pórovitá hmota, která vlastně na sebe váže tento uran rozpuštěný ve vodě. A zachytáváme na filtrech potom další železo nebo jiné látky, které vlastně jsou nežádoucí, aby se dostali do toho potoka. Zde už vidíme ten produkt, vyčištěná voda vytéká zprava tím potrubím. To je zhruba těch nyní 15 litrů za vteřinu, obvykle bývá 7 litrů, ale je vodnatý rok. A ta velká roura, kterou přitéká ten slabý pramínek, to je samotný potok Hadůvka, takže vidíte, že ten nepoměr mezi objemem vody přírodní, která teče vlastně potokem, a to je srovnatelný. Takže tímto se přilepšuje ten vodní tok v letních obdobích a nevysychá tím pádem. Takže pro ryby je to přínosem. A my šlapeme dál, opět po pohodlné cestě lesíkem směrem na Bor. Dobrým orientačním bodem je Hájenka. Mapu sebou, tohle to už je Sejřek. Tady mrkneme do tohohle praktického průvodce. V něm se třeba můžeme dozvědět, že za námi je kaplička svaté Anny z roku 1876. Vedle ní stojí mramorový kříž zbudovaný rodinou Šiborovou. O Sejřsku se také říká, že na kopci Varta nad dvorem stávala hláska, z níž se dávala znamení ohněm do níže položeného hradu Pernštejna. Druhým takovým kopcem byla Stráž a na tu se teď vydáme. Stráž jsou prý nejkrásnější výhledy do okolí. Tady už se díváme na přírodní park Svratecká hornatina. A náš výlet tady končí, takže na řeky je pravidelné opáčko. Dneska jsme společně vycházeli z Olší, kde jsme viděli krásný kostelíček. U hradu Košíkov jsme zažili houbařské žně. U Šafránkova mlýna jsme vyzkoušeli vodáckou stezku a potom jsme si prohlédli také otisk Čertova palce. Dostali jsme se do Trenskovy rokle, kde jsme potkali trempa, vyšplhali jsme obrovský krpál zpátky k Drahonínu, viděli jsme bývalý uranový důl. Potom jsme se prošli Sejřkem, sem na kopec Stráž a jsme u konce. Kdybyste se chtěli dostat domů tak jako já, tak nám za chviličku jede autobus přímo z Olší. Mějte se! A stejně bych se vsadil, že ta rokle byla Trenkova. Kam jedeš?